Na dokument, jak talířek, tady ho máme, blízka, ano, se připravuje, jak nám skočí do jámy. Zde je ta jáma, jo, prosím, zde, koukněte se pozorně, vidíte ji? Ano, tam je dole. Tak, nyní se připravíme zde, sem a jdeme pozorovat talíře, jak skočí. Tak skákej. No, byl to skok, vrcholný, ano, depas nám skončil, ano. Ano, opět trny se nám hlásí přímo, bohužel nemůže zachytit obraz, detail. Ano, jo, tady jsou trny, prosím, koukněte se na ně, ano. Hezké, krásné, píchavé. Tak, a jak se cítíte po skoku? Dobrý! Ano, je velice šťastný, asi líp to vyjádřit nejde. Jde to zlatovláskou. Ano, jde to zlatovláskou. Jeho kamarádka, spolupracovnice pomáhala mu s tímto výkonem. Ano, a nyní se s váma loučí.